ucho psa domácího slyší i stížnosti ohledně vysokoškolského studia velmi dobře. Sluchové pole má totiž až třikrát větší než ucho lidské. Přesto nelze očekávat, že by reakce tohoto tvora byla jiná než... Oproti tomu naši poradci s nižším sluchovým polem vás nejen uslyší, ale také vám pomůžou váš problém řešit. Není ucho jako ucho. Poraďte se na správném místě. Poradenské centrum Masarykovy univerzity.